Szelemę, szkatulka. Já to viděl první. Já jsem tak hele. Puste to. Nepustím. Kam jste to dal? Nikam. Je to fuč. Ukažte. Tady to máte. Nemám. Do nevíčka, do peklíčka. Frrrr. No počkejte. Já vám zvednu mandle. Nemám kousínek. Ať si, já taky. A větší. Fu, fu, fu. Fu, fu, fu. Fu. Co pak to asi bylo? Kafe ne, spíš mejdlo. Nebo žvejkačka. Pořádně stará. A nebo kouzelný brejličky. Fuj, vy stále žlutej a bošklivej chlap. Ukažte, ukažte. Je, vy taky. Veď vy jste úplný strašidlo ze Žluťáskova. Ano, co mluví čistě žluťákovský. Žlungu fungua. Fingi žinglí. Žlingi, žlingi. Kulibám. Ahoj, ahoj. Tepi, žblungo. Žblungo. Žblunga. Pane, pes a řek ahoj. To pak ahoj, když on jel na kole. No právě, to je mi silně podezřelý. Za ním. Koukněte. Leze nám do hrnečku. Se mi zdá, že mu natrhnu sako. Co pak tu stracháš v naší kuchyni? Ty šupáku. Pardon. Pardon. Ale ztratil jsem tady kalafunu. Jo, kalafunu. Pane, žaledá tohle. Pst, to klame jasně tělem. Ať napřed řekne. K čemu potřebuje pes kalafunu? Pane, řek něco? Ani ně. Jupí! Šlap nebo střelím! Tamhle zatoč! Brzdi, skunku! No a teď šupi to presto! Nám pěkně řekni! Nač? Potřebuje... Pes! Kalafunu! Chybí vám hudební vzdělání, zdá se.
barbaři zaostalí. Pane, asi hraje na housle. Jo, jo, pes a na housle. Bude koncert. Ha! Pst. Náhodou válí, pane. Jo, hudbu pro psa. Jsem koncertní mistr světové turné. Kolín, Dimokury, Kopidlo a zpět. Vše vyprodáno předem. Jméno mi Dalibor Pes. Formát, pane. Formát, formát. Jenže on asi není pes. Není? Žádnej pes pozdraví haf nebo hop, hop. Ale nikdy, nikdy ahoj. No to jo, ještě neštěk, to máte pravdu. Počkej, Dalibor, neblbni, lehni. Pane, asi je pes. No to bych prosil, pánové. Doufám, že tato ukázka stačí. A nestačí, to tedy ne. Koukněte, mistr, dejte nám A. A zmačkněte to vaše dřívko. Světový, že jo? A to jsme medvědi. OK, pak pes, štěkat umí dnes každej. Pardon, já dokážu jinak, že jsem psího rodu. Hodit a daleko. Prosím. A to jste neudělal tvoj, tvoj, tvoj. I kuš ty brepto. Pane, ukažte pánovi, jak hrajem na Alíka. A teďka na lupiče. To ještě není všecko. Na horolezce, co je tuhej. Tam nahoře.
Tam horal je a na stráni tam jodluje. Pardon. Panovi, nože dobrá. Já podám důkaz kardinální. Hlin, důkaz kardinální. Prosím. A to jsme ještě malinký. Ale pánové, já přece jsem pes. Dokonce pes mnohokrát je vyznamenaný. Medaile z vánočního stromku. Já mám papíry na všecko. Prosím, tady je rodokmen. Od nepaměti. Ano, od nepaměti, kdeželi stáli i seděli předkové mojí rodiny vedle nejslavnějších lidí světa. Čumák prolhanej. Domácí lepeníko. Tak moment, mistr. Když jste z tak slavného rodu pes, znáte prosím tohle? Přece každé štěně zná. Jo. Teď pozor, kdo pak je tady? Ale pardon, zajisté předek vaší rodiny. Já ti dám z naší rodiny. Koktavej Vašek, to je. Oblečenej v té kůži. No co? No my se teď podíváme, kdo pak je v tobě zapnutej na knoflík. Hurá! Jo, nelochta, nelochta, nele, pane, našel jste něco? Ani patentku. Pane, to je pes. Úplnej. Komfortní a bez knoflíku. No to je průšvih, to je průšvih. Teď bychom znemožnili umělce. Pane, sežeňte kytku, opražte frak. Udělejte honem a housle. Maestro, mistříčku slavný a drahý, vyhrál jste. To je váš triumf. Na lepší pochybnost nejen umělec, ale i pes. To je hotový. A promiňte tomu neotesanci, že o tom pochyboval. Ještě malej. Aha, zase já. Tak abyste věděli, já nehraju. Je. Ty housle hrajou dočista sami. Já jsem to věděl. Na knoflík. He. Tak moment, mistr, kam tak rychle? Tady máš noty, ten svůj flašinet. A káfůru. Na. A tradá na turné, ty šumaři! A víš, nás hned tak někdo neoblafne. Pane, ty housle jsme si měli nechat. Ty medaile z čokolády taky. Ale co,
Nebrečte, pane. Teď my si zahrajem sami. Jsme přece od Kolína. Ano. Formát, pane. Formát. Jenže on asi není pes. Není. Žádnej pes pozdraví haf nebo huf, huf. Ale nikdy ahoj. No to jo. Ještě neštěk. To máte pravdu. Počkej. Dalibor, neblbni, lehni. Pane, asi je pes. No to bych prosil, pánové. Doufám, že tato ukázka stačí. A nestačí. To tedy ne. Koukněte, mistr, dejte nám A. A zmačkněte to vaše dřívko. Světový, že jo? A to jsme medvědi. OK, pak pes, štěkat umí dnes každej. Pardon, já dokážu jinak, že jsem psího rodu. Hodit a daleko. To jste neudělal, tvoj. I kuš ty brepto. Pane, ukažte pánovi, jak hrajem na Alíka. Ale pan... A teďka na lupiče. On jel na kole. No právě. To je mi silně podezřelý. Za ním. Koukněte. Leze nám do hrnečku. Se mi zdá, že mu natrhnu sako. Co pak tu štracháš v naší kuchyni? Ty šupáku. Pardon. Pardon. Ale ztratil jsem tady kalafunu. Jo, kalafunu. Pane, že hledá tohle? Pst, to klame jasně tělem. Ať napřed řekne, k čemu potřebuje pes kalafunu? Aha. Pane, řek něco? Ani ně. Jupí! Šlap nebo střelím! Tamhle zatoč. Brzdi, skunku. No a teď šupy to presto. Nám pěkně řekni. Nač? Potřebuje pes kalafunu. Chybí vám hudební vzdělání, zdá se. Barbaři zaostalí. Ha,
Heč. A stejně mám kousínek. Ať si, já taky. A větší. Bá! Fu, fu, fu. Fu, fu, fu. Fu. Fu, fu. Co pak to asi bylo? Kafu. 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 Kafe ne, spíš mejdlo. Nebo žvejkačka. Pořádně stará. A nebo kouzelný brejličky. Fuj, vy stále žlutej a bošklivej chlap. Ukažte, ukažte. Je, vy taky. Veď vy jste úplný strašidlo ze Žluťáskova. Ano, co mluví čistě žluťákovský. Žlungu fungua. Fingi jingli. Žlingi, žlingi. Kvůli vám. Ahoj, ahoj. Tepič, blungo. Žblungo. Žblunga. Pane, pes, a řek ahoj. Co pak ahoj? Škatulka. Já to viděl první. Já jsem tak hele. Puste to. Nepustím. Tu. Nepu... Kam jste to dal? Nikam. Je to fuč. Ukažte. Tady to máte. Nemám. Do nevíčka, do peklíčka, frrrr. No počkejte, já vám zvednu mandle. Pane, asi hraje na housle. Jo, pes a na housle. Bude koncert. Ha! Pst. Pst.
náhodou válí, pane. Jo, hudbu pro psa. Jsem koncertní mistr světové turné. Kolín, Divokury, Kopidlo a zpět. Vše vyprodáno předem. Jméno mé Dalibor Pes.